Jo. Vypaď do ní celý. Ještě. Dělej. Lejdi si tam. Lejdi si tam. Neboj se, tak tě nenechám mrzat. No, já něco uděláš. Ale nedrž se ale. No. Já nedělej. Hej, natáň jo! Háďo. Ne! Zás to druhou, vej! Vyklopo. Ne! Vyklopo normálně. Ne, more, napíchne se na to! Ať se napíchne. No, pojď za ním. Vyklopo. Já! More, on Naked. tě tam zapíchne, mě v piči. Hej, já udělej tam tě. Tam tě. Ne, Roman, bude. Jsi s tím druhým. Jo. Ne, pozor. Láďo. A s tím druhým udělej. Vykladka na kladka. Dej ho dolů. On spadne možná. More, udělal jsi něco s náma, brácho, jsme v piči. No dělej, pojď. Dobrý.